Ahoj, tady Radžníš, já vás vítám u miničtení a já teď na poslední chvíli už to tady tahám a vytahuji andělské karty, protože mi chodilo, že je mám přizvat také. No, mám tady sebeliny kartičky a my tady budeme vykládat na záležitost, o které se chcete rozhodnout. Tedy, když se chceme o něčem rozhodnout, máme zvážit nějaké možnosti. Mně chodí zvážit 3 možnosti, 3 okolnosti a je možné, že, protože to je obecný výklad, bude jedna pro vás z nich důležitá, kterou si máte vyřešit, ještě než se rozhodnete. A je možné, že všechny 3, to nechci říkat, že ne, ale stačí, když zvážíte jednu z nich. Tak. Chtěl jsem nechat prolítnout anděly, ale jsou ještě takový stuhlí. Tak, 3 andělé. První je karta strážného anděla. Druhý je anděl detoxikace. A třetí je anděl kreativity. A tahle jednoduchá linka mi říká, anděl strážný mě vede k tomu, abych vydetoxikoval, protože když to udělám, zažiju něco jako příliv kreativity. A může to být detoxikace od cigaret, drog, léků a elektrosmogu. Nezdravého prostředí a toxického prostředí v podobě toxických lidí, kteří se kolem mě vyskytují. A v každém případě mě k tomu vede anděl strážní. Tak to je taková jedna linka, kterou tady cítím. Ale zároveň anděl strážný vám může říkat, co máte udělat, nebo jak se máte rozhodnout, a vy se s ním můžete koneckonců také poradit. Takže ve vaší záležitosti je důležité nevylučovat svého anděla strážného z toho procesu. Mít ho pořád na zřeteli, proto mám to tetování. Mít ho pořád na zřeteli, že tu se mnou je a že se s tím také můžu o té záležitosti poradit. A tam vám do toho nebudu hovořit. To je vaše odpovědnost, pohovořit si s andělem strážným, vést s ním nějaký smysluplný dialog. Je to na vašem naladění. A v každém případě mi tam chodí váš způsob, jakým mluvíte s andělem strážným, je jenom váš a mně nepřísluší vám říkat, jak to máte dělat. Jo? Vy si s ním hovoříte, nějak vám to funguje, paráda, super. Anděl detoxikace. Takže my víme, že je potřeba od něčeho vydetoxikovat. Je to další případ. A možné je, že se to bude dít, když se rozhodnete pro tu novou věc. Něco jako, ne vždycky víme, od čeho máme detoxikovat. Něco ve smyslu jako, teprve až když se přihlásím do nějakého procesu, dálkového ku příkladu, až když udělám to rozhodnutí, já do toho procesu vlastně vstupuju a začínám si všímat toho, co se se mnou fyzicky, psychicky, duchovně děje. A začíná to být šílený proces, tak se to tak obvykle říká, že jo. Tyjo, já už jsem se jenom přihlásila do procesu a už se ty věci prostě začaly dít. Takže je možné, že i to, do čeho ve vlastně jdete, ve vás vyvolá nějaký proces detoxikace a měli byste to vzít jako na zřetel. A měli byste s tím počítat. Neměli byste si myslet, že když do toho vstoupíte, že vás ten proces detoxikace mine. Něco jako, abyste si udělali obrázek o tom, jak náročné to třeba bude. Jo. A nemusí se to nutně týkat duchovní práce a vstupu do nějakého procesu a ani koneckonců nějakého víkendového semináře někde. Může se to týkat i toho, že vstoupíte do nové práce. No a teď vy vlastně vydetoxikujete od všech plevelných názorů na to, co má kdo dělat a jak. Že vás vlastně ta nová práce naučí nějaké profesionalitě. Že z vás vyšlehá pěkně lenost, zapšklost, takovou pracovní zatuchlost, že to vlastně vyčistí všechny čertíky, které tam nemají být. Jo. Mysleli jste si třeba, že pracujete rychle, zjistíte, že jste rychle nepracovali. Zjistíte, že jste neovládali tak pracovní prostředí v počítači, jak jste si mysleli. A to všechno vydetoxikujete, jo, spolu s tou novou prací, ku příkladu. Nebo nějaký vztah vám pomůže vydetoxikovat. Jo? Najdete si někoho, kdo je klidný, meditativní a vy najednou zjistíte, že nejste tak klidní a meditativní, jak jste si mysleli, že jste byli. Najednou z vás začnou líst ty mouční červy takové té sebestřednosti a zjistíte, tyjo, tak to byl teda docela úlet, jak jsem to měl. Takže ten anděl detoxikace může znamenat všechno tohleto a s tím vším vy vlastně máte počítat. Takže i nové zamilování nemusí být zrovna tím, jako co vás bude jaksi oslavovat, ale může to být také v té podobě, to myslíš vážně to, co teď děláš? Že vás ten druhý, ne že vás bude moralizovat, ale že vám začne jako ukazovat, jak to máte. A vy se budete moct rozhodnout, jestli se toho pustíte nebo ne. No a ten třetí anděl, anděl kreativity, ten tady je proč. Máte zvážit, jestli jste kreativní. Co to vlastně znamená? To je takový populární slovíčko kreativita. Už léta tím tak jako přemýšlím, co to vlastně ta kreativita je, co to všechno obnáší. My často říkáme, že jsme kreativní, ale jsme ve skutečnosti kreativní. Nejsme kreativní jenom tehdy, když. Mně chodí, že ta kreativita nemusí být čistě jako umělecká, může být i třeba mezilidská, jako vztahově mezilidská. Že nejsem chycený v pasti nějakých názorů, morálky, souzení, nebo v nějakých mocenských nárocích, v postojích, kdy toho druhýho kritizuju, straším a podobně. Že ta kreativita může být v tom, že také začnu s tím druhým víc nějak počítat do hry. Tak jako tady máme toho anděla s těma houslema. Nicméně anděl kreativity mi říká, že mám počítat také s tím, že kreativita vezme nějaký můj čas a vezme nějakou část mé energie. A já nemůžu říct, že vždycky a za všech okolností budu mít dost času na to okolo. Jo, chodí mi, že ten anděl kreativity je tady takovej chroust, co schroustá veškerý můj volný čas. Máme tady malíře, který si chce namalovat svůj obraz, ale on jako kdyby ztrácel ponětí o čase. A mně chodí i u toho anděla kreativity mít něco jako pracovní morálku. Protože v tom prvním pohledu mi to skoro připadalo, jako když se s andělem dívá do počítače, ale nedívá, on se dívá na plátno. Takže je možné, že bude potřeba vyvážit nějaké požadavky toho technologického světa a toho uměleckého světa. Že tady ten anděl jako kdyby říkal, no možná zvažuješ dráhu umělce, možná zvažuješ, že by se s tím mohl živit, ale zvažuješ taky to, jak se budeš promovat, jak se budeš prodávat, jak to vlastně uděláš. Nenamlouváš si, že tím, že namaluješ obraz, si vyděláš na svoje životní náklady, kde máš svoje publikum, kde máš svoje fanoušky. Budeš se starat o tohleto všechno, budeš si hledat své patrony, anebo si budeš myslet, že když namaluješ obrázek, že ho prodáš na ulici a je to. Takže tadyhle, jako kdyby v tom Andělově kreativity se chtělo, abyste víc propojili tu technologii moderní s tím, co vy děláte, abyste podpořili sebe jako malého umělce. Takhle mi to chodí. Takhle to nechám. Já se budu těšit příště. Pa, pa.